Tak my vás vítáme u prvního online connectu v novém roce. A na začátek budeme hrát jednu chválu, která je anglicky a zpívá se v ní o tom, že Pán Bůh se nikdy neunaví a nevyčerpá a že když my už nemáme sílu, tak on nás nese na svých křídlech. Tak pokud potřebujete trošku tohodle povzbuzení do nového roku, tak se k nám můžete přidat nebo můžete jenom tak poslouchat. Tak čaute, já vás taky vítám v novém roce, je 2021 a vidíte poprvé Connect Online. Jsem moc rád, že jste se připojili a jsem moc rád, že žijeme, že pokračujeme dál. Sice můžu říct, že úplně tolik mě nebaví mluvit do kamery, ale budeme pokračovat dál, jak to můžeme a budeme doufat, že už to není tak dlouho, už nemusíme tolik čekat a můžeme se aspoň v menším počtě se vidět. Tak, jak jste viděli určitě na sociálních sítích, tak začínáme nový rok novou sérii a ta série se jmenuje 24/7. A to je takový výraz pro věci, které děláme,
které trvají pořád, které jsou non-stop. A chceme mluvit o tom, jak využijeme náš čas. Věřím tomu, že to je klíčové téma nejenom teďka, ale v každém období, co člověk prožívá. A někdy jsem slyšel, že jako člověk to, co má to nejcennější, ta nejcennější valuta, kterou máme, že to je náš čas. Je to zajímavé, že každému ten den trvá stejně dlouho a je taky zajímavý, že všichni nebo naprostá většina lidí říká, že by bylo fajn, kdyby ten den trval trošku déle. No a já musím říct, jako člověk, který často mluví k vám, káže, přednáší, nebo můžeme to pojmenovat, jak chceme, musím se přiznat, že někdy jsou témata, o kterých bych nejradši tolik nemluvil. A proč? Protože nejsem v tom úplně nejlepší. A když vezmete jakékoliv jiný styl projevu, přednášky, tak vlastně lidi přednáší, když něco dobře umí, když něčem mají přehled. A v tom jsou kázání, co se děje v církvi, to znamená, že mluvení o tom, jaký je Bůh, co on má pro nás, v tom jsou kázání speciální, že ne vždycky mluvíme o věcech, ve kterých jsme nejsilnější. A je to super škola pokory, ale zase mohli bychom udělat to, že nemluvíme o věcech, se kterými taky bojujeme, ale bylo by to obrovská škoda. Věřím tomu, že Bůh dával tady to téma, abychom o tom mluvili. A já i osobně věřím, že sám se u toho hodně věcí naučím a můžu mít prostor se zlepšovat v některých věcech. Tak, jak jste viděli v názvu dnešního tématu, tak chci mluvit o multitaskingu. Hledal jsem český výraz, pro to ale neexistuje. Stejně doufám, že všichni moc dobře víte, že co to znamená. A jsem přesvědčený, že je spousta z vás, kdo si myslíte, že jste v tom hodně dobří. Tak, já na začátek chci tady toto trošku bořit. Já si myslím, že v multitaskingu nikdo moc není úplně dobrý. Dokonce si myslím, že multitasking v podobě, kterou bychom chtěli, aby to fungovalo, ani moc dobře neexistuje. Vysvětlím vám, že jak to myslím úplně přesně. My bychom si přáli, aby multitasking byl něco, kdy my děláme věci naráz, u kterých potřebujeme zapojit náš intelekt, naši pozornost do velké míry. A to je prokázané, to už věci dokázali, že to úplně dobře nejde. Prostě člověk může věnovat pozornost intelektuálně jedné věci zároveň. Takže v podstatě multitasking jako taková věc úplně neexistuje. Existuje to v jedné mírné formě a to je, když člověk ten jeden úkol dělá tak nějak už podvědomně automaticky. Na co myslím? Třeba, když posloucháte podcasty nebo hudbu během běhání. Jo, tak když posloucháte něco během běhání, co dělá člověk víceméně už automaticky, nepřemýšlíte o tom, která noha zrovna následuje, takže tu fyzickou činnost děláte automaticky, tím pádem můžete dávat pozor u té druhé. Napadl mě ještě jeden příklad, ale to nevím, jestli je vhodné říct, jako když člověk brouzdá na internetu na některém místě, kde chodí každý sám, to je taky multitasking a tam taky používáme jiné věci k tomu. No, možná to tady vystříhneme a doufám, že jste to nepochopili úplně, budu za to rád, ale to důležité, co jsem vám chtěl říct, je to, že multitasking funguje v případě, kdy ta jedna věc jde automaticky, kdy u té jedné věci nemusíme zapojit náš intelekt. A my ale prostě ten multitasking chceme dělat u věcí, u kterých chceme zapojovat
i naši hlavu a vědci dokázali, že to úplně dobře nejde. Nevím, kdo z vás třeba dělá to, že zvýrazňuje věci u čtení. Vidím zvednuté ruce tam, určitě tam jste. A to taky dokázali, že to úplně nepomůže tomu člověku líp si pamatovat věci a rozumět tomu. Takže je to velmi triky a velmi máme v hlavě nějaké představy o tom, že jak dobře to funguje. Pravda je, že vědci dokázali, že multitasking snižuje produktivitu až o 40%. Takže je to docela důležité, abychom se tomu dost vyvarovali. No a já vám to chci dneska vysvětlit, nebo to, jak teda ty naše aktivity dělat pomocí jednoduchého příkladu a ten příklad bude se žonglováním. Tak já teďka, mně nedošlo, že musím položit mikrofon, ale nějak to položím a budete mě slyšet. Nebo já mám tady asistenty, uvidíte, že někdo převezme můj mikrofon, neviditelná nebo viditelná ruka, takže žonglování. Teď předvedu můj světový výkon, doufám, že aspoň na půl vteřiny to umím udělat. Takže žonglování. To bylo všechno, co umím. No, kdybych uměl multitasking, jak to má fungovat, tak bych u toho uměl i mluvit. Jak vidíte, neumím u toho mluvit. Zase, když člověk už to umí dělat tak nějak automaticky, tak u toho se dá i mluvit. No ale žonglování, proč zrovna žonglování? A je to zvláštní proces, kdy více míčů my chceme udržet ve vzduchu. A to děláme my v podstatě během dne, akorát ty míče symbolizují naše aktivity, to symbolizuje naše úkoly, to symbolizuje i naše vztahy, to symbolizuje to, když my chceme vynést koš, někomu odepsat, to symbolizuje i různé úkoly. No a tady my máme hromadu věcí, které chceme udržet ve vzduchu. No a je dobré dávat pozor na některé věci, aby to naše žonglování mohlo fungovat. Jo? Takže pomocí žonglování budeme teďka mluvit o multitaskingu, který v podstatě neexistuje. Takže ta první rada, kterou vám chci dát, co se týče žonglování v životě, tak to je to, že dávejte pozor na to, kolik věcí chcete udržet ve vzduchu. Dávejme pozor na to, kolik aktivit, kolik odepisování zpráv, kolik projektů chceme řešit za daný čas. Když je toho totiž strašně moc, tak to nebudeme zvládat dlouhodobě určitě ne, možná někdy krátkodobě jo, ale je to strašně klíčové, abychom věděli, kolik těch míčků udržíme ve vzduchu. Takže ta první věc, hlídej si počet míčů. Takže hlídej si počet aktivit, počet úkolů, které chceš za daný den splnit, nebo které chceš tak nějak udržet naživu. A tady v realitě je ještě jedna věc, co v podstatě u žonglování my nemůžeme úplně modelovat, a to je to, že někdy přijdou ty míče tak nějak random, které člověk neočekává. Takže přijde nějaká nová věc, přijde nějaké nové oznámení, hop, udržel jsem to, a prostě co s tím? Člověk najednou má o 10 věcí víc, než by chtěl, a přijdeme na to, že něco musíme pustit. A tady je právě důležitá věc, je, abychom se naučili pracovat s rozptýlením. S rozptýlením toho typu, když přijde nový míč. A tady ty nové míče pro nás přijdou velmi často skrze naše mobily a skrze věci, které držíme v kapse, nebo někdo v podstatě celý den v ruce. Určitě znáte takové červené kolečka, které se objevují, notifikace. A tady to jsou nové a nové míče, které my budeme pouštět. Pokud budeme pouštět k sobě, tak budeme mít hodně velký problém udržet všechno ve vzduchu. Takže
Ta druhá rada pro vás, dávajte velký pozor na různé rozptýlení, které přijdou, a ty rozptýlení často přijdou v podobě dalších míčů. A tady musíme si uznat, že žádná jiná generace před námi nezažila to, co my. Žádná jiná generace totiž nezažila tolik rozptýlení, tolik nových impulzů během dne, co dostáváme my. A tady v tom možná jsme na neznámých vodách. Prostě opravdu nejsou na to ještě hotové studie, nejsme na to připraveni a může nás to semlít, když na to nedáváme pozor. Já můžu říct třeba, že na mobilu mám strašně málo upozornění, o kterých vím, že prostě přijde Messenger ani náhodou. Prostě se mi to neozve na telefonu. A protože vím, že těch věcí je tolik, že kdyby všechno pípalo, tak prostě nemám klidnou chvíli. Takže doporučuji pro vás vzít si ten telefon do ruky a udělat radikální kroky a nechat opravdu upozornění, které potřebujete a bez kterých člověk nemůže dobře fungovat. Takže druhá rada, bacha na rozptýlení. Třetí rada pro vás je to, že když člověk chce žonglovat, tak je důležité, kdy pustíme ten míč a v jakém směru ty míče pustíme. Takže důležitý okamžik je, kdy my chceme tu danou věc, kterou zrovna řešíme, pustit. A třeba když se učíme a chceme to už pustit, chceme dělat něco jiného. Někdy prostě tady ten míč my pustíme tak, že přijde nějaké upozornění, protože máme tam kolem sebe telefon, máme otevřených víc okének na internetu a prostě v podstatě pustíme ty věci bez toho, abychom věděli, že to pouštíme. A působí to, že prostě někdy nám to ulítne a už to nedokážeme potom později, kdy to zase chceme vzít do ruky, dobře vzít a pokračovat v tom. Takže je moc důležité, abychom ty věci správně pustili. Když se učíte, tak prostě mít nějaké celky, které dávají smysl a prostě ukončit to v době, kdy máte ten celek hotový a prostě bude jednoduchý se vracet k novému tématu a podobně. Nebo když máte s někým rozhovor, je strašně lehké se nechat rozptýlit nebo nechat to bejt, ale je důležité, abychom ty věci ukončili dobře, abychom ty míče, když pouštíme, letěli správným směrem, abychom je zase mohli později vzít do ruky. Doufám, že vám to zatím dává smysl. Ta čtvrtá věc, to souvisí tady s tím pouštěním. To je to, když míč už pouštíte, tak už to neřešte. A tady to je věc, co úplně nesedí na žonglování, protože když se podíváte na někoho, kdo žongluje, tak on sleduje ty míče, které jsou ve vzduchu. Samozřejmě i ten příklad se žonglováním není úplně perfektní. To je ten bod, ve kterým to není úplně perfektní, ale co se týče našeho režimu, jak děláme za sebou ty naše úkoly, tak je důležité to, co pustíme, nechat být a nestarat se o to, pokud možno příliš moc. A je to věc, ve kterém věřím tomu, že člověk, který věří v Boha, má nespornou a obrovskou výhodu. Protože když člověk věří v Boha, tak můžeme vědět, že Bůh se stará o věci, kdy to máme mimo kontrolu. A ty věci někdy pustíme, i naše rozhovory, naše vztahy prostě někdy musíme nechat a musíme se vzdát kontroly a nechat to na Boha. Zase, když vezmu příklad s učením, kdy já prostě se naučím tak, jak to půjde, jak to nejlíp umím, tak to můžu pustit a výsledek nějakého hodnocení nebo jak dopadnou ty testy už nemusím řešit, ale můžu věřit, že ani v tom nejsem sám, ani v tom prostě Bůh na mě nezapomněl. A to je
A to je obrovská výhoda, je to něco úžasného, co můžeme žít, když věříme v Boha. V Bibli se píše v Matoušově evangeliu v 6. kapitole. Ježíš tady říká, nemějte tedy starosti, neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Váš nebeský Otec ví, že to všechno potřebujete. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost a toto vše vám bude přidáno. Nemějte starost o zítřek. Zítřek bude mít své vlastní starosti. Den má dost svého trápení. Je tady zvláštní rada, že ten zítřek jako míč my nemáme moc držet v ruce. A to taky máme tendenci přemýšlet o tom, jak to bude, co nás čeká, jak to budeme zvládat. A prostě Bůh nás chce povzbudit. Nechme to být, to přijde správný čas na řadu a potom to můžeme držet v ruce, ale dřív to nemáme vzít do ruky. A to je něco úžasného a to je něco, proč jsem strašně rád za to, že můžu věřit Boha. Jsem strašně rád za to, jaký je Bůh. Jsem rád za to, že mu záleží na tom, co řeším, záleží i na těch nejmenších věcech. A můžu spoléhat na Boha i v těch nejmenších, i v těch nejvíc praktických věcech. Tak, mám poslední takovou radu pro vás dneska. A to je to, že ne každý míč je stejný. Některé míče jsou totiž křehké a některé míče jsou jak tady tyhle, které mám v ruce. Takže když to spadne, tak nic moc velkého se nestalo. Jsou ale míče, které jsou křehké a které když spadnou, tak to může mít větší následky. A tady tím mířím na to, abychom měli ty naše priority správně nastavené, abychom věděli, na kterých věcech záleží víc, které jsou důležité, které míče jsou důležité, abychom pořád drželi ve vzduchu. A tady myslím hodně na naše vztahy, myslím tady na náš vztah s Bohem, myslím tady na náš vztah s našima blízkýma. Je důležité, abychom tyto věci drželi jako prioritu, abychom si to hlídali, abychom na to měli ten čas během dne, kdy víme, že ty věci držíme v ruce, kdy máme čas na to být s Bohem, kdy máme čas se modlit a taky, kdy máme čas, kvalitní čas s druhýma lidma. A tady se chci zase ještě jednou zastavit, protože my nejenom u našich úkolů máme tendenci dělat více věcí naráz, ale bohužel i u našich vztahů máme tendenci dělat více věcí naráz. To zase souvisí s technikou a s možností, že můžeme být prostě, můžeme si povídat s více lidma naráz, že můžeme si povídat s někým jiným osobně a během toho s dalším člověkem na telefonu. A tady je zase důležité vědět, že my tu naši pozornost dokážeme věnovat naplno jenom na jedno místo. A obzvlášť, když s někým mluvíte osobně, tak ten člověk, se kterým mluvíte, bude na to citlivý. Takže já vás chci povzbudit, abyste si to hlídali. Když máte čas s někým osobně, abyste si ten čas využili, abyste se nenechali vyrušit ničím jiným. A zase mám tady jeden příběh z Bible. Tady bohužel mi to ze zápisu smazala moje dcera. Je to tak, před odchodem mi moje manželka Anička říkala, že naše dcera je na mým počítači a něco tam mačká. A říkám, ne, to tam asi nic zmizelo, to tady nemám. Tak já vám to převyprávím. Je to v Lukášově evangeliu, myslím v 8. kapitole. Je to příběh, když Ježíš je v davu a prostě volají ho k jednomu člověku, který má holčičku a která umírá. A prostě Ježíš jde za tou holčičkou
a najednou se ho někdo dotkne, a protože přijde nějaká žena a v davu se dotkne Ježíše. A ta žena má dlouhodobou nemoc s krvácením a ta žena se v ten okamžik uzdraví. A Ježíš se zastaví a začne se věnovat té ženě. Není to nic dlouhého, ale Ježíš se zastaví a ptá se, co se stalo, kdo se mě dotkl. A lidi kolem něho říkají, teď je tady dál, všichni na tebe tlačí, neřeš to, jdeme dál. A Ježíš říká, já vím, že se mě někdo dotkl. A tak se ta žena přizná a Ježíš jí řekne pouze jednu větu. Řekne jí, že její víra vlastně ji uzdravila. A pak ji pošle v pokoji dál. A se mi strašně líbí ten příběh, jak Ježíš tady s těma vztahama nacházel čas i na ty lidi, na které nikdo jiný nenašel čas. On nacházel čas i během dne, kdy spěchal, kdy toho měl hodně a když se podíváte na jeho službu, když čtete Bibli, evangelia, ve kterých se vypráví příběh o Ježíši, tak tam vidíte, že konzistentně se Ježíš zastaví u těch lidí a věnuje jim pozornosti, kterou nedostali od nikoho jiného. A to mě strašně moc fascinuje na Ježíši a bylo by fajn, kdybychom mohli být takový jako on, že prostě se nenecháme vyvést z míry, abychom se nenechali unášet s věcma, které řešíme, které jsou důležité, které jsou urgentní, u kterých máme zpoždění, aby ty všechny věci nebyly na úkor lidí, kdo jsou kolem nás. A v tom je obrovskou inspirací pro nás Ježíš a to, jak funguje, jak on žil ten svůj život. Takže to je taky takové povzbuzení pro vás. Nejenom, abyste měli ten čas na ty lidi, ale abyste dali prioritu i pro ty lidi, u kterých víte, že potřebují pozornost a že se jim to nedostává. Tak se snažím teďka to shrnout. Mám ještě jednu myšlenku, kterou doufám, že ještě víc rozvede Nelča příští týden. A to je to, že většina z nás, jak jsem říkal, si přejeme, aby ty dny byly trošku delší. A to je kvůli tomu, že máme těch věcí hodně, že většinou spěcháme. A tak nějak si uvědomuju, že můžou být jenom 2 důvody, proč spěcháme. Ten jeden důvod, kdy něco na nás tlačí, kdy něco nás v podstatě nahání. Jo? Takže utíkáme od něčeho. A ten druhý důvod je, když máme nějaký cíl, když jdeme za něčím, o čem víme, že je důležitý, že je to smysluplný a tím pádem jsme ve spěchu, protože chceme náš čas využít dobře, chceme se dostat k tomu cíli. Já vás chci povzbudit, abyste o tom přemýšleli, že jaký je důvod vaší naléhavosti, jaký je důvod toho, že spěcháte, že chcete ten čas využít více. A bylo by fajn, kdyby náš čas, abychom to využili lépe kvůli tomu, že víme, jaké máme cíle, že víme, co je před námi. A protože když budeme žít ve spěchu, tak je potom větší tendence k tomu, abychom zapomněli, abychom neřešili ty věci, na kterých opravdu záleží. Tak, jako shrnutí jsem říkal, že multitasking tak nějak nefunguje a jsem se snažil vysvětlit to, že naše fungování je jak žonglování. A ten klíč u toho žonglování, že máme více věcí sice ve vzduchu, ale v ruce máme naráz vždycky jenom jednu věc. Takže neexistuje multitasking, ale existuje věc, kdy my děláme ty věci za sebou. Kdy řešíme vždycky jednu věc, kdy dáváme pozor
na jednu věc a postupně ty věci pouštíme dál a vezmeme do ruky novou a novou věc. A o tom je to žonglování, u kterého máme dát pozor na to, kolik věcí chceme udržet ve vzduchu, takže kolik aktivit a všeho možného děláme během dne. Druhá věc je dávat pozor na rozptýlení. No, jsem nedával pozor. A třetí věc je naučit se správně pouštět ty věci, naučit se správně dokončovat věci, naučit se, jak rozfázovat ty naše aktivity. Další věc je, když už ty míče jsou ve vzduchu, když jsme je pustili, abychom dokázali je neřešit, abychom dokázali důvěřovat, že Bůh je dobrý a že on si to hlídá i za nás. Tak a poslední věc je, ať dáváme pozor na naše priority, že některé věci jsou křehké a obzvlášť naše vztahy jsou velmi křehké. Je důležité si vyhradit čas na to být s ostatníma, být s Pánem Bohem a je důležité nacházet si čas i pro sebe. Tak jo, doufám, že vám to dávalo smysl, doufám, že něco z toho odnesete a mějte krásný týden. Já už předám čas chváličům a mám k tomu jedno krátké svědectví. Jsem přemýšlel o minulém roce a jsem přišel na to, že většina silných momentů, co jsem zažil s Bohem, byly u chvál. Není to vždycky tak, ale minulý rok tomu tak bylo. Tak chci vás povzbudit, abyste si uvědomili, jakou moc mají ty chvály, kdy vyznáváme pravdy o Bohu a kdy vyznáváme věci, které jsou pravdou, které povzbudí naše nitro. Takže tady s tím chci vás povzbudit, pojďme spolu chválit Boha a když vám nestačí ta jedna písnička, tak pokračujte v tom po skončení našeho streamu. Tak se mějte a předávám slovo chváličům. Čus. Že svojho syna nám dal.
predivná láska, predivná láska, predivná láska, predivná láska, predivná láska, predivná láska, nekonečná milosť tak vzácna ma spasila, keď nesol si môj hriech. Bezhraničná, predivná láska ťa viedla na kríž, aby ja som mohla žiť. Tak se s vámi loučíme tímto pro dnešek a těšíme se na vás zase příští týden. A nezapomeňte mít čas sami se sebou i s Pánem Bohem, i s druhýma lidma. Čau.